Ahoj, pizza mlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještěry. Nechci rituál, chci odkliknout kolo. Rituál bude hold muset ještě počkat. Nějakou dobu asi. Nevím, jak dlouho to bude moct ještě odkládat, ale budeme muset, protože vedeme války a naše armády jsou tak si... Jak si tak trochu zaneprázdněny souboji s Bretonci a Strpajzdyky. Opět tady obléhání, tak už to sakra dobí, už to nebaví tam mít sídlo. Jsem tam všechno prodal. Tohle z toho padá výborně. Těch saurů, karnosaurů do prkínka. Taky musíme mít nějaký omík. Snad budeme moci uzavřít mír s nima už teďka. Já s nima nechci příliš zaobírat s těmahle frakcemi tady na tomhle kontinentu. Uvidíme. Jasně, dobře. Takže my tady vlastníme v podstatě už jenom tohle sídlo. Tohle sídlo. A bude to dobývat Tlaxtlan, anebo to necháme to Ica, to zní jako pizza. Hele, zkusíme to nechat Ice, s váma. Mírovou smlouvu nechcete, OK. Tak nic, se strážci jihu. On s náma totiž nikdo nechce mít nic společného. To je na tom to nejhorší. No. Ani Sudenburg s náma už nechce obchodovat. Komunikace navázána, achievement, co to je? Přiře za ještěry měj alespoň dvě geomantická centra. Zase nějaká událost, která se stala před buví kolika koli a teď nám za to hra dala achievement. Co vy, lučišníci? Ne, sama prostě vůbec. Je to tím, že máme tolik válek, či je to tím, že jsme nedůvěryhodní, nespolehliví? Hodnocení se může opět srovnat. No, zatím to vypadá, že se nic nesrovnává. S klanem Morová rána se mi upřímně moc jako vyjednávat nechce. Malekit taky nechce. Ale zkusíme to takhle. Nechcete mír? Nechcete mír? Ne, s Bretoncema nechci mír, já zase. Nechcete mír? Jsme my ten velký zlej padouch, který... Come then, messenger. Spit out your words, so I can be done with them. Tady by se mi líbilo, kdyby Orionovi lučištíci zautočili na tohle trpajzdyka, to by se mi líbilo. Jsme my ten velký padouch, proti kterýmu... Všichni bojujou. OK. Asi jsme ten velký padouch, proti kterýmu všichni bojujou. Kamaráde můj, bojuješ s těma Karaknorn? Nebojuješ? Ty jsi s náma vlastně v tom. My máme vojenský. Dobře. Ale chtělo by to, aby si bojoval proti těmhle. Nechceš jim vyhlásit válku? Jaký máš s ním vztahy? Zhoršující se, to by mohlo se takto udržet a mohli byste se zhoršovat ještě dále. Jdeme sem a pak to vezmeme tam. Mažďoák, jasně, to jsem si přesně říkal. Jsem přišel z práce, tak úplně mi bylo jasný, že to je Mažďoák.
Ratoku, kamarádičku můj. Hele, ten zdrhl, kam zdrhl? No, je jasný, že tenhle nikam nezdrhne. Tak. Výborně. My bychom mohli teoreticky, máš co, ukrást a blokovat armádu. Budeš sem a zkusíš zablokovat tuhle armádu, aby Silendur sejmul. Co tady potřebuju? Pro dokončení mise. Potřebuji dokončit mise. Já tam mám ty... Ne, za koho mám ty tele, ty bitvy? Za temný elfy, za Malekita, tam mám asi dvě nebo tři úkolové bitvy, že jo? To zapomínám furt. Jo. Wilhelm Morfen. A to bude asi jednodušší se podívat takhle. Je to tenhle Yoda. Je to tenhle, aha. Ale 10 000. Myslím, že Ratok by mohl mít zajímavou misi, hele. Ratok by mohl mít zajímavou misi. Vypadá jak poklad na souši, ale není. A je pokladů zase. Co jsem tady, co je tohle? Hraniční úlomky. OK. Kam s tebou, Silite? Kam s tebou? Kam s tebou? To je blbý tohle. Tohle se mi nelíbí. Já myslel, že to půjde a ono to nejde. Máme možnost zabít hrdinu. Ne, jasně, tady možnost, že tady žádný hrdina není v téhle armádě, ale... Tady určitě není. Ale nejsem si tím úplně jistý. Tady by mohl být. Oni mívají dost často hrdiny. Jo, ale my máme jedinou možnost narušit doplňování. My nemůžeme... Zabít toho hrdinu. Tady máš hrdinu, že jo? Jasně. Ne, můžeme. OK, my můžeme. Dobře, to je přesně to, co jsem chtěl vědět. Můžeme zabít hrdinu, pokud je součástí armády. To znamená, že zde nejsou hrdinové, ani v jedné té armádě. Zajímavé, zajímavé. V skutku velice zajímavé. Tak, zajímavé je taky... Tohle a tohle. My asi srovnáme se zemí. Tohle sídlo. Já si můžu takhle přepínat. What the f- To si nemá, ale nemůžu přepínat, když už jsem se hnul jako po chodově, tak přepnout zpátky na... Co? Co se děje? Zase jsem něco objevil, nebo to je nějaká blbost, nebo to mají ještě jako special takovouhle schopnost, nebo co to sakra je? Ach jo. Kam já jel? Pro poklad asi, že jo? Maždoák. Vidíš to. Všichni mají maždoák a... My máme zase velký prd. Trapte. Kam s tebou, Trapte, můj milý chlapče, traptovský? Já nemůžu vjet úplně se všema armádama na sever. Já musím nechat něco taky zde. No a Silite, kam s tebou?
Ty nemáš blokování armády, což je škoda. Musíš poškozovat hradby, což je fajn. Ale... to je tak všechno. Co? Kamil. Kamile, ty jeden... milý fešáku. kde máme nějaký poklad pro tebe, Kamile? Tady vypadá, že nic není, to znamená, my budeme muset zajet sem a brát to tady, jenže já nechci, aby tě zabili, víš, Kamile. Je to. Nic. Budeme muset vyrazit takto. Tak, škatulata, hejbejte se. A, sakra. To je to přesně, proč nesnáším to zapomenutí tý jedný pitomý, blbý, a sakra, on mě odhalil, to není fér, šipky nějakýho milimetru, jakože do dalšího kola pohybu, protože ta hra vám pak nenabídne, neřekne vám, nepřipomene vám, že můžete ještě s tímhle hrdinou hejbat. No, tohle je nepříjemné, to se mi nelíbí. Co kdyby teda přišel se vydal proti téhle frakci? Stej, zkoušíš na mě. A další, hele, to je potrava pro naše agenty. Hi, ten se utábořil. No, jen se utáboř. Já tě budu blokovat až do aleluja. Lothar dokončil rituál, nemilé. Síla magických rezerv to mě úplně netrápí, neuděláme nic, ten neuspěl, to je jasný, mise se nezdařila. Nemám možnost napadnout ještěry. Tak, level 3, kamaráde, to musíš opatrně. Ne, už ne, tak. Dobře, ty jsi nám tady čeče zasekl. Tak, myslíš, že zabiješ tohle trpajzlíka Enlaga Runulfsona? Já myslím, že bys mohl, co? 49%, to není mnoho. Ale uspěl si. To je rozdíl vůči Koumákovi za Skaveny. Koumák nikdy neuspěje. A ještě za koho? Ještě za koho tam mám takovýho joudu, který je neskutečně neschopnej. Nevím. Teď si nespomenu. Kura byl neschopný, a ten už je mrtvej. Ten kurák zemřel. A, hele, máš ty, co ty máš za jednotky? Máš chladnokrevný, máš teradony a máš spoustu saurů. Chladnokrevný a teradony máme tady vylepšený, co tohle je? Chrámové stráže, kroxigory, zuřivé karnosaury, to nemáme, bastrony, stegadony, poskinky, skinku moc nemáme. Podpoříme základní pěchotu naši. Toto. Počkej, já mu mohl dát chladnokrevnýho už. Tak mu dáme chladnokrevnýho. Tak. On doplňuje jedno, hele, prvé asi uděláme tohle. Verbuje. Dobré, automatika. I přestože nemáme dobývací. O, počkej, nebude to možná automatika. Tak jo. Obléháme. Dobře. V tom případě ale... jde to udělat takhle? To nejde udělat, co? Že by ho zablokoval, zautočil a on se nemohl hnout. Už jako... nemohl ustoupit. Protože ten ústup není součástí jako pohybu jako takovýho. On ustoupí, on zmáčkne tlačítko ustoupit, nebo pomyslně zmáčkne a náhodně někam odjede. To není jako že aktivní pohyb, ale my to vyzkoušíme. Já to vyzkouším, ale podle mě to nefunguje takhle. No jasně.
Ten ústup je v rámci nějakého v rámci nějakého separátního pohybu, ne toho hlavního. Takže to je tohle. Joktokáš, no víš to, na to bychom zapomněli, joktokáš. Čeče, musíme jít semhle, co? To je asi nejdál, ale pravděpodobně o něj přijdeme, což jako nebude asi úplně taková mega ztráta, ale ztráta to bude. Impossible. Jdeme to pravděpodobně zničit. Sigaj. Ty máš pochodový, co? Je tady poklad nějaký? Není. Dobře, jdeme tam. Choktok. Stavíme, co stavíme, kde stavíme, jak stavíme, proč stavíme. Tady jsou karnosauři. Co jsem tady chtěl stavět? Ví to někdo? Protože já to zase nevím. A? Máme všechno všude postavený? No zhruba jako jo, asi. Co tady? Tady nemůžeme nic stavět novýho. Jediný, co nám zbývá, je tady volná pozice a tady nevím, co teda postavit. Něco na verbování? To je zbytečný. Teda tykva je tady. A tady máme saury, že jo. A je zbytečný saury tady stavět. Tohle asi taky. Něco z tohohle, tohle nepotřebujeme. Veřejný pořádek nepotřebujeme. Tyhle drobný příjmy asi taky nepotřebujeme. Potřebujeme tedy něco takového. Máme někde zikurát postavený? Pravděpodobně ne. Počkej, my budeme potřebovat asi něco. Krvavá svatyně. Chrám prastarých. Svatyně prastarých. Sotekovy krvavé svatyně. Co? Sotekovy. Jo, to tady máme, dobře. No tak postavíme tohle, chrám prastarých. To nám odemkne Bastiladona. OK. Přijmí ze všech budov v této oblasti. Jo. Proč ne? Nevidím asi úplně jinou možnost. Jo, a vidíte to, já jsem chtěl možná obsazovat tyhle sídla. Ona, tato sídla úplně jsou asi marná. Sice to... Rychlo zaplňování to mě netrápí. Příjmy ze všech budov, to bude té blbý doba stavby, budíš. Náklady na stavbu, to je blbý, veřejný pořádek, to snad bude v pohodě. To je keramika, je tady koření a elfí kolonie. Dobře. Já potřebuju tam asi poslat tohohle joudu pak. Trapta tam posílat nebudu, ten má plnou armádu, nehodlám tam kolonizovat sídlo s celou armádou. Dobře, kdo ještě hraje? Kamil. Kamile, kam s tebou? Sem. To schytáš přes to širé moře, to bude bolet asi, ale nedá se nic dělat. Musíme to podstoupit. Doufám, že mi ho neodchytl, dobrý. Na tom moři, tam na jihu. Ale stále by měl být blokovaný tenhle ten Yoda. Škoda, že tady není třeba nějaká značka, jakože... Přeškrtnutá cesta nebo kůň nebo něco. Ale trpajzlíka jsme přesvědčili, jakože může. On tam nedojede. A on je ještě v postavení pochodovým. No jo, malé trpasličí nohy. Malé trpasličí nohy zajistili.
No, my tam ale na něj taky nedorazíme, to je škoda. No jo, to je škoda, škoda, škodoucí. On má... Aby ho... No, to já můžu zabít tohle joudu. To je normální běžná armáda trpasličí, nic zázračného tam není. Nejsou zkušený ty jednotky. Jezírka zoufalství ovšem nemají tak velkou obranu, aby se tomu bránila sama, to znamená Silendur se musí vrátit. A my to uděláme jednoduše, kamaráde. Tebe zablokujeme. A tebe už nezablokujeme. Tak, to je škoda. No ale můžeme jet za tebou. Můžeme se tě držet. Tak jo. Ty sem. Jo, to káš. Jo, super, těžké železo. A já furt nevím, jestli to platí pro tohohle joudu jenom. A nebo pro všechny. Pro všechny. Uberem ty poklady a pojedem tam naverbovat ty, on se vrátil, ok, dobře. Možná tam zajedeme s tímhle, otázka jestli tady má armádu, doufám, že nemá. Sking. Jo počkej, to jsi ty? Aha. Taky dobrý se občas podívat, komu ty body dáváte, protože si Kingovi tohle je tak nějak úplně na prd. Kamil. Kamil našel poklad. Kamil našel poklad, to je nádhera. To se mi líbí. Tak, kdo dál? Jo, Karapis se jmenuje tenhle nový agent, kterýho tady máme. Karapisy, kdyby se taky mohl brzo něčemu přiučit. Stavět Farkanovy věži můžeme. Olala, super, beru, díky, jasně, paráda. A zdar, další kolo. Tak. Trpaslíci mají Smolíka, ty se tam nalákali normálně, to jsem ani jsem jako, mě to nenapadlo tohle, z toho, že bychom mohli udělat, že by byli tak blbí a udělali to. Hele, my máme šanci vyhrát, ale já upřímně o to nestojím, takže mě to ani neláká, já to dám automaticky. No. Já ty sídla fakt jako k čemu mi jsou, mi jsou k ničemu, já chci tohle z toho ukončit tuhle kapitolu, soustředit se čistě na tohle, tam s nima ukončit války, pokud to půjde a hezky se soustředit na obsazení celého tohle kontinentu a hlavně na ukončení válek i tady a super. A dokončení těch rituálů. Jo, tohle bude bitva, no jenže já na to nemám teďka už čas, hele, moc na tu bitvu takovou, jakože nějakou. Mě úplně se jako nelíbí. Co? Jo, tohle. Se mi zase jako úplně nelíbí, abych pravdu řekl. Nechce se mi to teďka moc bojovat. Nemáme za tolik času na tenhle díl. Nic, ale bitvu si necháme na příště, já to nechci bojovat teďka, to by bylo zase 40 minut a to se blbě rendruje, blbě... Co rendruje? Rendrování je v pohodě, ale blbě se to nahrává na YouTube. Neuspěli jsme. No ale prosím tebe, Silité, ty seš... To se z Vodratoka nic nenaučil. Můžeme vyzkoušet narušení doplňování. Neúspěch. Příště zautočíme, teda to je jedna věc.
A... Ratoku, co s tebou, hele? Trapte. S Traptem si asi fakt vydáme na útok proti pevnosti Úsvitu. Zase na druhou stranu je potřeba otevírat. To tady mám taky? Co to dělá? Příjmy ze všech budov. Kapacita místního verbování. OK, no tak jo, no. Asi to potřebuju, že to tam mám. Asi to potřebuju. Co vy? Minus jedna, dobrý, to se zhoršuje. To se mi líbí. Jo, tohle se mi nelíbí, ale... Tohle se mi nelíbí. Ty agenti jeho tady, přístavišti. Kamile, Kamile. Dobrý. S tebou uděláme průzkum. Armádu zde nemá. Posádka je slabá, to dobijeme. Při řádném obléhání. Teď mi nahání tohodle zase. To nevadí. S tímhle si... S tímhle si tady uděláme cestu. No, ale to se mi nelíbí, mě zbylo moc času, já to nechci zase udělat zase tak krátký tu epizodu, jako. Zase tak krátká ta epizoda být nemusí. Hele, možná to asi nebudeme ani bojovat, možná to bude automaticky. On uteče. Takže sídlo nám nepomůže. Ale teď už mi neuteče. Hele, automaticky to asi nebude teda. To by bylo příliš mnoho ztrát. 27 minut, ty bláho. No nic, tak to vybojujeme. Ach jo, to bude zase epizoda. Bude zase epizoda dlouhá. To se mi nelíbí. 22 je v pohodě. To je v pohodě. To beru. Tak, zahájeme rozmisťování. A my to uděláme asi následovně. My si musíme dávat bacha na těch kušníky. Což není hezký. Hele, letectvo pojede zprava. Protože zde máme katapulty, tak oni je napadnou hnedka. Bohužel jsou tu kušníci, což je nemilé. Jízda pojede zleva. Levé křídlo. Naše sauří jízda. A nemáme naše požehnané. Tak. Útok povedou. Co ty jste zač? Vy jste skinkové. Tak. Ty sem. Na koho jsme zapomněli? Nezapomněli. Zahájíme bitvu a rozejdeme se tak hezky vpřed. Vy sem. Jaký to má dosah? Docela dlouhý, ale... Ještě si počkáme, co je tohle? Ovlivňuje vlastní spojenecké jednotky v dosahu, bonus zvelení, bonus začlení útok. To je super. Ale prdlajs. Čoktokáš! Ano, čoktokáš! Čoktokáš! Utak. What the hell? Ne?
Ni, blbci, tebe, tebe a tebe. Ano, tak, to jsem chtěl. A vy půjdete semhlec, to bude tak akorát v dosahu. Tak, vy se přesunete semhlec, vy se přesunete semhlec a vy se přesunete středem. Ano, tak, vy už zajedete do nich a vy je objedete. Vy zajedete na blízko do nich, vy pojedete sem, na vás zapomenu a vy zemřete. Je to zkrátka nějaká klávesová? Asi ne, tak nic. Máme rozděleno, nemáme, ještě hrdina. Ty běž na něj. Tak jo. Čoktokáš? Čoktokáš! Čoktokáš! Hoho! Čoktokáš! Dobrý. Vydáme další rozkazy. Vy sem. Vy sem. Vy palte. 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 Vy sem. Vy zajďte do střelců. Vy... Zajďte do tohohle. A co je tohle z toho? Kletba plošná. OK. To beru. To já to teda beru, šéfy. Tady mají nejvíc asi střelců. Tak jo. Kamaráde, ty. Ty. Bys mohl... Jo. Jo, přesně tam. Hele, přesně tam. Tak, to je jedna věc. Ohle, to je druhá věc. A třetí věc je, že... Čoktokáš! Hohoho! Wohoho! Wohoho! Tady nám to nějak neútočí. Tady nám to nějak neútočí. Hoši. Hoši, nemůžete tady takhle jako... Nemůžete tady takhle jako... Jenom bejt, jo. Musíte... Musíte taky čoktokáš. Však víte, ne? Čoktokáš. Tak. Vy zlíkněte zase. A zlíkněte se na střelbu. Protože letíte semhle. Jo, vy už jste to... Ne? Bojuje zblízka. Už nebojuje zblízka. No nějaký zbytky asi ještě bojují. Přestaňte bojovat zblízka. Přestaňte bojovat zblízka, vy blbci. Jeden pitomej raptor tady bojuje. Na, výborně. Tak, výborně. Sešleme to semhle. Nádhera. Pal. Pal. Ne, držte se na to. Držte se na dostřel. Tak, co máme dál? Mám nějaký ještě ty, že jo? Mám ještě nějaký ty buffy. Buffy máme nějaký tady.
třeba na vás dáme ten buff. A tebe můžeme, no to je zbytečný teďka. Hele, vy byste mohli, hoši, tady ty bláho dostávají na frak. Od dlouhovou sejch. On je hezký vůbec, to jako není vůbec hezký. Vy odejte taky. Hele, vy, palte na ně. A palte na ně, protože ten katapult se mi nelíbí. Vy, jděte sem. Tak. Jo, jo, jo. Trpasíci se drží neskutečně dobře. Mnoho jiných armád už by bylo dávno rozmetaných, ale trpaslíci toho Bastiladona, nebo Stegadona ani neškrábnuli. To je na tom to nejvtipnější, jako. Stegadona ani neškrábnuli. Hele, bojujte! Vy nebojujte! Vy bojujte! Výborně, bojujeme. Tak, útok. Kdo to tady z... Tak, hoši, tohle jste zapte. Nice, nice, nice. Zjište jim ty katapulty. Zjište jim ty střelce hlavně. Katapulty může zničit. Jízda. Tak, co my máme? Kam to sešlem? Čeče, asi nikam. Tohle jsem mohl, sakra, tu vysadou. Já jsem viděl, že tam mám buff, jsem to zapomněl. Hele, vám dáme rychlost. A běžte na ně, ne? Běžte na ně. Katapulty, zničte katapulty. Hoši, přestaňte střílet a naleďte do nich. Dobrý, tady ty regimenty nějak odpadávaj. Můžeme trošku urychlit asi. Tady už je hranice, to už je asi zabitý. Dobrý. Rozhodné vítězství. Jsem zvědavý na ztráty, jaký budou. Ani nic moc. Nic moc. Vyrovnané armády. Armády vyrovnané, přitom my jsme měli pouhých 228 ztrát. Trpasíci ale odolávají dlouze. Dlouze odolávají těmto soubojům, ale všimněte si, kolik oni zabili mých jednotek. Oni sice odolávali, jo, ale kolik jich zabili? Střelci. Totálně vymazaný střelci. Absolutně nefunkční. Stejně tak ten katapult, na ten šípomet jsem zapomněl. Jejich pěchota, 2 zabitý, 8, 1, 6, 4, 6, 9, 9, jo. Většina absolutně se nedokázala dostat na dvouciferní čísla, horníci jenom 7, tady akorát nějací dlouhovousí, ne, to nejsou ani dlouhováležníci, dlouhovousí si neškrtli, jenom tenhle regiment si škrtnul. Naše zabití, tady 81, 142, 102, 101, 133, jízda úplně excelentní, letectvo super, Stegadon taky bomba. Ti střeleští skinkové, ty se drželi vzadu, ale jako nula, to nic moc teda. Nevím, na jeden jsem tam tak nějak zapomněl, na ten regiment, ale tak to se stává. Celkově za to ale byla úspěšná bitva. My doplníme hnedka jednotky. Kdyby tohle aspoň se zvyšovalo, anebo to zkušenosti, ale třeba 200-300, jo? Ale ne, 16% je super. A padl celý regiment, celá armáda padla. Tady už buduje teda další. Bel Aliat má posádku chabou, my ale potřebujeme doplnit, on verbuje. Přemýšlím si okamžitý útok, ale to nemá smysl. Okamžitý útok nemá smysl, doplníme stavy.
Ratok, zap tohle z toho šmejda, prosím tě, ten mi tady otravuje. Děkuju. Děkuju, děkuju. A to bude pro dnešek skutečně už vše. Já vám tak moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2. A za show let's play za ještěry. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.